Tak vítejte tady v mém heist SSF. Myslím, že to koukou SSF heist. A s vámi vám ukážu, kolik mám odehraný na této postavě, kolem 9 dnů čistého času. A teďko mám připravený Double Corruption Chamber. Jedna věc je, že tady mám Carcass Jack, který jsem se snažil sixlinknout. Už jsem na to použil 2900 fuse, ještě se nesixlinknul. To mě pěkně štve. Nicméně mám někde tady zajímavé věci a mám třeba tady Chevron s rappingy připravený na double corruptnutí. Tak, ty double corruptnu, mám 28% kvality, sixlinknutý, paráda. Jinak vidíte, že jsem dostal impulzu, dostal jsem Hiris Air, dostal jsem tři Cosprys meče, z toho jeden z nich byl zdvojený pomocí Vinderiova heistu. Mám tady nějaký corruptnutý tabuly. A potom mám i hromadu tabul, kde mám tady. A ještě dalších zhruba 10 tabul jsem koraptoval a buď jsem je potom vendornul na Divine, nebo mi brickly. Takže jdeme na to. Já tohoto proběhnu zrychleně a uvidíme, jsou to double koraptu. Tady ho máme. Nebo možná vám, já vám to možná i ukážu, jak to funguje. No to je Bleed Bowl build. Mám tady luk, který je Fizz a má tam Eldrovský řádek 60% šance na 100% víc damage s bleedem a to je totální základ. Mám potom i nějaké věci, co jsem si nakraftoval, tady ten Vulnerabilita Curse Helma, kterou jsem našel, tak tu jsem si potom nakraftoval ty řádky, ten mám Vulnerability On Hit, to jsem taky nakraftoval, tady mám Culling Strike, to jsem si taky nakraftoval. Nejsou to úplně peckovitý věci, ale stačí mi to na jakýkoliv obsah, jsem schopný v pohodě hrát Siruse osmičku. Jakože myslím, že třeba dvakrát jsem ho dal bez umření a jinak to dám na nějaký jedno, dvě umření, že se někde nesoustředím. Celkem v pohodě. Takže kam potřeba? Tady doleva nahoru. Doufám, že to vyjde. Podle mě jsem zatím jenom třeba dvakrát double corruptoval něco dost drahýho. A to Rigwald Quilly. Jedny mi Brick a potom ještě Kalmzhar tady v SS. Takže jdeme na to. Vyčištěný. V životě jsem s Chevron s rappingama nehrál, ale co tak chápu, tak je na nich velmi dobrý nějaký plus 2 duration jammy, plus 2 projectile jammy, něco takovýhle. A jinak asi všechny ostatní plus 1 all gems, zvýšený životy, zvýšený asi spíš energy shield. Co ještě tam může být nějaký increase damage, zase je všechno může být dobrý. Nějaký snížení kritů, to by bylo celkem nuda. Hlavně to přeže, puf. A dobrý, všechny byly sokety. Taky dobrý, vůbec si nestěžu mít takhle double corruptnutý. Tohle to je, mimochodem, je to, jo i jsem to trošičku vydivinoval předtím, nevím, třeba 5 až 10 divinů na to padlo, že slušně zvýšený energy shield, velmi dobře rovnou tady ten lightning resist, pochopitelně vyblesovaný ten spell damage implicit. Jsem spokojený, tohle to jsou nádherný chevron trappingy. Ačka, tak já se kouknu, jestli tady ještě něco zajímavého, asi není. Tak to je všecko. A kdyby vás něco zajímalo, nějaký informace o tomhle tom buildu, tak vám jsem schopný říct, ale rozhodně na ně nejsem odborník. Tenhle vám můžu ukázat skill tree, takhle. Je to, co to je vůbec, je to champion, jak se jmenuje tohleta postava? Gladiátor to je. Je to gladiátor, neboli tohle to je nějaký náhodný lethal prize, co jsem dostal. A je trošku dobrý, tak jsem si ho vzal, ale v podě můžete být bez něj. Vzal jsem si to, protože tady je fizz damage, tady je někde double damage. Tady je double damage, takže je to trošku výhodný, ale žádná pecka. Jinak jde tady o to, že to je bleed a nějaký bleed dot multi, zase nějaký bleedové věci. Obecně damage s lukem, damage s projektilama, univerzální damage, tady se něco na obranu. Jinak teďko to mám celkem respektnutý na celkem rychlý mapování, takže už to nemám na největší damage, takže třeba tady mám za tou rychlost, tady mám za tou rychlost, takže movement speed, tady taky movement speed, tady taky movement speed. Nemám to už teďko úplně na přežívání za normálních okolností, tady má člověk životový klastry, tady má člověk nějaký životy a ta. Tady jsem si zase vzal teďko nějaký AOEčko, tady je, no. Takže zhruba tak, vidíte, že právě tady mám věci na AOEčko, jedna věc, druhá věc a právě toho Carcass Jacka jsem chtěl
na dalších 50% increase AOEčka, ale to jsem ještě nepovedlo s X-Linkrou, no, tak zatím hraju s tímhle s tím. Tak jo, to je tak všecko, kdyby vás zajímalo, dejte se v komentářích. Tak zatím.